Třetí semifinálový zápas a výhra domácích stav série 2-1. Tvoje aktuální pocity, Dominiku? Moje aktuální pocity jsou dobrý, konečně se nám to podařilo zlomit a doufám, že to budeme pokračovat a příští sobotu se tady uvidíme a rozhodneme to v náš prospěch. Tento zápas byl velmi těžký, rozhodlo až prodloužení na zastavu 3-4. Čekali jste, že se dostanete až do toho prodloužení a že to nebude v té základní části? Tak chtěli jsme to hrát od začátku jakoby aktivně, chtěli jsme dávat góly. Mysleli jsme, že to půjde, že to vyhrajeme v normální základní hrací době, ale i prodloužení je dobrý za nás. Stav je 2-1, jede se dál. Stav si říkal 2-1, dá se očekávat, že v Kotěboři, kam se teďka přesunete, bude tvrdší zápas, než byl tady. Jak se na ně budete připravovat? Normálně jako vždycky. Potrénujeme a jedeme a vyhrajeme tam prostě, v sobotu se ještě tady uvidíme. Seš ty s nimi 100% jistý? Jsem si s tím 100% jistý, že se tady ještě v sobotu uvidíme. Na co by si pozval fanoušky na tu sobotu, ať přijdou v plném počtu, nebo jak ty vnímáš ty fanoušky na tom ochozu, podporuje tě to v tom, aby si hrál víc a máš to větší radost toho potom z té hry? Tak určitě máme radost, i ve středu, když přijedou, tak budeme mít strašnou radost. Fanoušci je náš dací motor a potřebujeme jich tady co nejvíc a vděčit se tím, že vyhrajeme, to je asi pro ně největší vděk na té tribuně. Dominiku, teď máš jedinečnou šanci pozdravit fanoušky a pozvat je na tu sobotu nebo do Kotěboře. Tak já bych vás chtěl všechny pozdravit, doufám, že nám budete pořád fandit, že přijdete v hodnějším počtu a že nás podpoříte jak v Kotěboři, tak i v sobotu doma potom. Díky.